myslím, že to byla slušná rána. Dobrý, já soutěž třeba mistrů. Jo? Se mnou. Takže vidíte takový menší kouzlíčko. No, my máme. A je to opravdu velká rychlost. Jo. A prach je pryč. Čau. Takže si určitě ukážeme. Jsem nestihl ani vypnout mikrofon, jak to bylo rychlý. Tak to bylo vlastně střílení husiští střelci, kteří leželi pod vozy. Nejde o to ani, že jsme nevystřelili současně, ale jde o to, že to držel opravdu jednou rukou a dá se to zvládnout. Tak máme rotační gunomet, to je přesně on, který má 10 kg a má ráži, jestli si to, si to dobře zapamatoval, 16 mm. Zajímavý jsou i čtyřhlavňové varhany. Proč tolik hlavní na jedné lafetě? K tomu se dostaneme v další části našeho představení. Tyto varhánky, nebo také orgánky, se k nám dostaly od záporožských kozáků. Tyto orgánky jsou ráže 8 mm. To trochu držet. Ani byla určitě statečná, vydržela to, takže určitě potlesk. Takhle to určitě špatně, víte, musíte. Ale mám anděla, že jo? Tak šlo, paní. Já vás taky budu držet, šlo, jo, nebojte se ničeho, paní. Takže budete pušu, paní, jo, rychle. A právě protivník je zabit, takže potlesk. Paní se nebála. Tyto tarasičky jsou ráže 20 mm. A dáme ještě druhou tarasičku. Takže jdeme střílet z houfnice, která má 63 mm, 88. No. Takže to bude opravdu velká rána. Ne, na lidi ne. Tam nahoru, jo? Tam máš cíl, 2 kilometry. Vlevo. Tak. A určitě můžeš střílet. Ježiš, tam mám auťák! Tam! 2 kilometry zdálený auto. Auto je 2 kilometry. Čeče, neblbni! Jdeme zapalovat. Jdeme na to. Čičulín. Budu dělat rád. Ježiš. Zlatá gotika. To hoří. Sadre, unikejte, už to hoří. Unikejte! Ježiš, pojďme! Davide, co prdneš? On to přijde jednou, teď! Dobrý.
doletí. Je to blázen. Takže dělnice, čím budeme pokračovat? Teď to dopadlo. Teď to dopadlo, aha. Takže my si asi vytáhneme varhanky. Já to viděl, ne? Viděl jsem to. Výborný, výborný. Tato zbraň si mimo jiné vysloužila přízvisko pekelný stroj či smrtící varhany. Její ráže jsou 18 mm. Tak tady jste měli možnost slyšet výstřel v podání salvy.